Čau lidi, já jsem Matrika z na videa a dneska je to první jubilejní díl z nové série Lovci Kešek. Jak jsem říkal v tom videu, když jsem oznamoval svůj konec, který bylo vydáno někdy na státní svátek 28. října, tak jsem říkal, že bohužel už nikdy názvačím sérii Lovci kešek, kterou bych rád udělal. A jelikož jsem minulý pátek opět začal, tak je to tady. Lovci kešek, první díl, a dneska bych uh, nešel hledat samozřejmě kešky, protože je karanténa a nouzový stav, takže radši nebudu chodit ven. Ale dneska si řekneme, co to vlastně je, ten geocaching, uh, o co v něm jde, v uh, jakým formátem vlastně budou probíhat tyto videa, co se z nich dozvíte. A to je asi vše, tak se na to pojďme vrhnout. Chtěl bych nejprve tím, co to je vlastně geocaching. Jedná se o velmi zajímavou hru, ve které musíte. Teoreticky i zapojit své vědomosti, uh, musíte být dobře fyzicky připraveni, protože někdy se leze i na stromy. Takové kešky si opravdu vybíráte. Já nebudu, já antitalent lezení. Vlastně ty kešky můžete se k ním dostat dvojím způsobem. Buď, že vyplníte, musíte třeba i chodit dál, získat různé e, indicie, třeba kolik oken je na tom a tom domě a vypočítáte si souřadnice jdete přímo na ně, anebo rovnou už ty souřadnice máte zadané a jdete přímo na ty souřadnice. Takové kešky jsou nejednodušší, doporučoval bych spíš chodit na ty kešky, kde ještě si třeba hezky obejdete nějaké město, tudíž fantastický i kulturní zážitek a něco se třeba i o, o různých věcech přiučíte, třeba v Letovicích je keška o rugbyovém eh, Novém Zélandu, tam ta byla hodně zajímavá, hodně jsem se dozvěděl o... Novém Zélandu, jak se tam hraje rugby. A potom naleznete tu kešku. Nemyslím si, že to je složitý. Je těžký se dostat těm souřadnicím hlavně. A teď k tomu samotnému, jak budou probíhat moje videa. Za prvé, ano, budou tu obrovské spoilery na to, kde tu kešku najdete. Já bych byl velmi nerad, kdybyste to nějak zneužívali, že byste tam přišli, rozkopali tu kešku, ukradli ji. To doufám, že nikdo z vás, že všichni máte tak, takový rozum že to prostě neuděláte. Pokud někdo z vás taky hledá kešky, tak mě rovnou můžete napsat, kam mám zajít na první kešku. A další věc. To, že tam budou ty spoilery, tak budete na to samozřejmě hned upozornění na začátku videa, že opravdu to budou spoilery, takže jestli si to chcete sami najít, tak ať se na to nedíváte. A prostě normálně, buď jestli budeme muset najít souřadnice, tak to obejdeme, seženeme souřadnice. Pokud tam po přímo půjdem, tak si tady jenom řekneme něco k té kešce a vypravíme se k té kešce. A to je asi všechno z dnešního videa. Myslím si, že to je dobře na pochopení. Uh, pokud teda znáte ten geocaching. Uh, takže lovci kešek, nová série. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte to like a do dalšího videa. Prozatím čau.